Vítěz, zítra nás čeká zápas s Libercem, těžký soupeř, co čekáš ty od Liberce? No tak určitě se musíme dobře připravit, opravdu to nebude jednoduchý zápas, ale já věřím, že něco tam urvem a přivezem nějaký body domů. Ty už jsi odehrál 3 zápasy za nás, jaký to pro tebe je po tom návratu, čekal jsi to horší nebo je to v pohodě? No tak na sobě cítím, že je to lepší a lepší, že to tempo už de facto chytám a já jsem za to rád, protože je to fakt znát potom na té hře i a já doufám, že budu prospěšný. Dostal jsi se i do jednoho útoku s Adou Stachem, to si asi trochu i chtěl, tak je to stejný jako předtím, když jsi odcházel z ta spolupráce? No tak asi to čekají ještě všichni, jako, že to bude lepší a my taky doufáme, že to bude lepší, protože ta hra je úplně jiná, než byla v první lize a já věřím, že zase navážeme na to, co jsme předváděli v první lize.